nepatří, to nechutný. A na nás patří na pizzu. Nepatří. Patří, je to dobrý. Nepatří. Patří. Nepatří. Je nepatří. Je to dobrý. Není. Je. Není. Je. Není. Patří. Nepatří. Patří. Nepatří. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Ananas nepatří na pizzu. Pane, ne, tak dětko, tady se stává vražda, pojďte do posledního patra. Dobrý den. Proč jste přišli? Co se tady stalo? Jo, stala se to taková, by se dalo říct, malá vražda. Že jsou to nějaký holčičky ze stejného ročníku. Jsou kamarádky nejlepší. Nejlepší, tak se hádali prostě, jestli ananas patří na pizzu. A víte, jak se to stalo? No, ale jedna holčička, která stála u toho okna, tak jsem se chtěla podívat na ní a ta holčička druhá ležela na sebe. Tak buď to udělala ona, nebo já nevím. Já vám to ukážu, pojďte. Tady, tahle spadla z toho. Dobrý den, jak se jmenujete? Dobrý den, jmenuji se Daniel Bort. Viděl jste tu vraždu? Ne. Ani o ní nic neslyšel? Ne. A říká vám prostě, jak už je nikdo, že třeba byl nebo se... Ne. Dobrý den, jak se jmenujete? Emanuel Slaný. Viděl jste tu vraždu? Mm-mm. Nebo něco o ní slyšel? Ne. Říká vám někdo něco? Ne. Měli jste nějaký špatný vztahy? Ani ne. Děkuji vám. Dobrý den, jak se jmenujete? Elička Křivá. Elička Křivá. Viděl jste tu vraždu? Ne. Nebo něco o ní slyšel? Možná, že se o tom bavili nějaký lidi. Měli jste nějaký špatný vztahy? Asi jsme se jednou pohádali a to bylo jednou. A kvůli čemu? Kvůli penězům. Nebo pise, která patří na ananas? No, jo, hádali jsme se kvůli tomu, že ananas nepatří na pisu! Ukažte mi ruku. Druhou. Že tam ten otisk, okay. Ten oranžový, měla i ta mrtvou. Ten oranžový, tam je zelený. Tady. To je zelený otisk, tohle je ta vražda. Vy jste ji zavraždila? Ne. Vy jste vražetkyně? Ne. Od kdy?